Dobrý den, skoro 5000 z vás vidělo první díl pořadu Pojďte na pivo s Viktorem Hýbem. Dokonce jste nás i poslouchali, protože jste si všimli, že jsem se samozřejmě spletl a nazval jsem ho fotbalistou, což je pochopitelně blbost. Dělá mi to radost, ale hlavně mě to nepřekvapuje s ohledem na to, jak skvělý parťák Viktor Hýbl a nejenom u piva samozřejmě je. Takže pokud jste zvědaví na další povídání s Vantou, tedy s hokejistou Vantou, tak v pondělí 7 hodin večer na Live Signálu.